Jak si uklízím skříně? Anička, už musíš uklidit tu skříň. Musíš. Ty vole, to podělala, to neproč. To je jedno. Dobře, babi. Já. To mám uklidit? Ano, musíš se uklidit. To kašlu. Dobrý, babi, hotovo. Tak já to jdu škandovat. Ty harande, jeden! Znova, já ti to uklidím. A jak uklízí skříň moje babička? Tak jdu uklízet. Tak. Budeš u toho mít pořádek. Každý pátek ti to budu kontrolovat.